20. října v Událostech v regionech plus. Pěkné odpoledne. Krajský soud v Ostravě dnes v neveřejném jednání řešil stížnost žalobce v případu otravy řeky Bečvy. Ten se ohradil proti rozhodnutí okresního soudu ve Vsetíně, který kauzu vrátil policii k došetření. Za závěry ve vyšetřování si totiž státní zástupce Jiří Sachr stojí. Podrobnosti doplní Tomáš Indrej. Tomáši, už soud rozhodl? Odborníci na energetiku očekávají v letošní topné sezóně zhoršení kvality ovzduší. Souvisí s energetickou krizí. Při poklesu teplot je už v některých obcích patrné, že se lidé vracejí ke kotlům na tuhá paliva. Zdroj topeniště mění i úspěšní žadatelé o kotlíkovou dotaci. Odborníci Vysoké školy báňské zkoumali, jestli je možné při kontrole topenišť používat drony. S Pavlem Kucbelem natáčela Pavla Daňková. V Bohumíně v těchto dnech státní podnik Povodí Odry zahajuje práce na výstavbě. Primátorem Opavy zůstává Tomáš Navrátil z hnutí ANO. Do funkce ho na ustavující schůzi zvolilo zastupitelstvo. Navrátil získal podporu 23 zastupitelů z 39. Na opavském magistrátu bude vládnout koalice hnutí ANO a uskupení Občané městských částí Opavy a Zelená pro Opavu. Další nárůst cen pohonných hmot. Liter Naturalu 95 teď průměrně vyjde v Česku na necelých 43 korun, tedy skoro o korunu víc než před týdnem. Průměrná cena nafty je ještě o 4 koruny vyšší. Zvedla se o víc než korunu a 50 haléřů. Podrobnosti z Moravskoslezského kraje připojí kolegyně Kristýna Prokešová. Z událostí v regionech plus je to všechno. Na 24. se přihlásíme pak ve 14:45 s informacemi o monitorování ovzduší pomocí dronů. Tak se dívejte. Pěkný den přeju. Letošní zima by měla přinést v návaznosti na energetickou krizi i zhoršení kvality vzduchu. Výzkumníci z Vysoké školy báňské testují k měření škodlivin drony. 20. října v Událostech v regionech. Dobrý večer přeje Iva Kubanková. Odborníci na energetiku očekávají v letošní topné sezóně zhoršení kvality ovzduší. Souvisí s energetickou krizí. Při poklesu teplot je už v některých obcích patrné, že se lidé vracejí ke kotlům na tuhá paliva. Zdroj topeniště mění i úspěšní žadatelé o kotlíkovou dotaci. Odborníci Vysoké školy báňské zkoumali, jestli je možné při kontrole topenišť využívat drony. Vladimíra Volná z Českého hydrometeorologického ústavu je s námi ve vysílání. Vítejte. Pěkný podvečer vám přeju. Očekává se, že letošní zima přinese výraznější zhoršení ovzduší v návaznosti na častější lokální topeniště. Evidujete už nějaké první výkyvy v datech, která by tomu nasvědčovala? Ty podmínky, jak zásadně a jak konkrétně mohou lokální topeniště přispět ke zhoršení kvality ovzduší? Za rozhovor, za vaše odpovědi. Naschledanou, paní doktorko. Naschledanou, děkuju. Třetina energetické spotřeby v Česku připadá na domácnosti. Jak ale vyplývá z nové vedení města, má Opava. Necelý měsíc po volbách se tam poprvé sešli nově zvolení zastupitelé. Primátorem bude znova dosavadní primátor Tomáš Navrátil z hnutí ANO. Ve vedení města je ale méně politických subjektů. Novým starostou Šumperka se stal Miroslav Adámek, zvolený za hnutí ANO. Na ustavujícím zasedání ho podpořila i část opozice. Ve vedení města budou ANO, Šumperáci a ODS. Ustavující zasedání zastupitelstva proběhlo dnes odpoledne také. V Bohumíně v těchto dnech státní podnik Povodí Odry zahajuje práce na výstavbě protipovodňové hráze. Ortopedii Ostravské městské nemocnice začali zdravotníci s revizí pořadníku na výměnu kloubů. Chtějí tak dohnat skluz způsobený pandemií COVID-19. Kvůli ní museli odložit všechny neakutní výkony a čekací doby na totální endoprotézu se protáhly až na 2 roky. Teprve teď také začali používat nový přístroj, který před pandemií pořídili. Další nárůst cen pohonných hmot. Liter Naturalu 95 teď průměrně vyjde v Česku na necelých 43 korun, tedy skoro o korunu víc než před týdnem. Průměrná cena nafty je ještě o 4 koruny vyšší, zvedla se o víc než korunu a 50 haléřů. Podrobnosti z Moravskoslezského kraje připojí kolegyně Kristýna Prokešová. Dál zazní informace k možnostem léčby. Nový způsob léčby syndromu suchého oka používají lékaři v nemocnici v Ostravě Vítkovicích. Tamní přístroj léčí pomocí světelných výbojů. Onemocněním trpí stále více lidí. Příčinou problémů může být i nadměrná práce na počítači nebo klimatizace v místnosti.
A co jsme nabídli na sociálních sítích České televize? Nové Lalský soud v Ostravě dnes v neveřejném jednání řešil stížnost žalobce v případu otravy řeky Bečvy. Ten se ohradil proti rozhodnutí okresního soudu ve Vsetíně, který kauzu vrátil policii k došetření. Za závěry ve vyšetřování si totiž státní zástupce Jiří Sachr stojí. Bilancování nad hereckou kariérou a divadlem. Téma, kterým ostravská komorní scéna Arena otevírá sezónu. Objeví se v inscenaci s názvem Tohle není Višňový sad. Jsou v ní spojené tři jednoaktovky ruského dramatika a spisovatele Antona Pavloviče Čechova. Nově přeložené a upravené. Čemu se budeme věnovat zítra? Dále sledujeme ustavující zastupitelstva. V pátek se bude konat v Olomouci. A finišují přípravy na zpřístupnění zámku Linhartovi po tříleté rekonstrukci. Návštěvníkům se otevře o víkendu. Dívejte se na Události v regionech z ostravského studia České televize v 18 hodin. Těším se na vás. Naschledanou.